Tak mluv. Novotný tě zase hodil přes palubu. Co ty o tom víš? Teď mluvím já. Co je to? Já nevím. Všichni říkají, že jsme na těch bodech stříleli spolu. Co kdybych na to kejnul? Kriminál bys nepřežil, hochu. Tak začni zpívat. Já nikoho nezabil. A diktafon Pernera, byl jsi tam první. Kde je? Už tam nebyl. Kdyby jsi zabil, přísahal. Na takový, jako seš ty. Škoda, kulky. Koukni se na sebe. Jsi na tom hůř než já. Tak povídej. Nejznámější vězeň České republiky je na svobodě. Jiří Kajínek utekl včera večer okolo 23. hodiny. Je to první útěk v historii věznice Mírov, která je považována za český Alcatraz. Je velmi těžké odhadnout, kam vedly jeho první kroky z věznice, ale je velmi pravděpodobné, že se bude chtít dostat přes hranice. Jiří Kajínek je podle našich informací ozbrojený a tudíž nebezpečný. Proto žádáme všechny občany, kteří by přišli do styku s hledanou osobou, aby volali na 155. Haló? Dobrý večer. Měli bychom se vidět. Vy jste se zbláznil. Děti, vy jste vězeni na útěku. Já se kvůli vám nenechám zavřít. V kriminále můžete klidně skončit, i když nic neuděláte. Mám pro vás důkazy. Chcete mi přece ještě pomoct, nebo ne? Pan Kajínek má právo